novou. Můžeme točit 34 minut. A ne, to. Že Marako. Zdůř, já jsem Marek na tomhle účtu, kde snímka, můžem točit videa. Promiňte, je to první video. On se musím představit druhým. No tak. Tak, to by... No něco, že máš rád kolu. Mám rád kolu. Zpívej to. Tak zdar. Duš. Už? Už, já jsem Šimon. Šimon. Já jsem Šimon. Pardon, protože první video jsem trošku ujetej. Však vidíte. Au! Promiňte, nechám jsem se trošku jet. Tak, čím začneme? Přesumovat se a trošku ožrali. Takže, nějaký představení. Nejsem teplej? Je. A ona není. Nejsem teplej? Mám rád ženy, mám rád to, že lidi mám tady, takže dva dny. Kozí, pořádně, ale na váli, jo. Byly takový balóny, jo. Takže to mi jde. A já chci jít non-stop. A s kým to přijde? Mám kucel rád. Stop. Já chci non-stop. A když tak můžete tak já karaoke, takže si ho někdy zopakujem. Čus! Hey, boy.